Garçon! Sexuální orientace. Většina lidí si myslí, že je to nějakých 96% heterosexuálů a 4% malinký kousek homosexuálové. A pravda je úplně jiná. Spíš je to tak, že existuje malinký kousek 100% homosexuálů a 100% heterosexuálů. S tím je obrovské spektrum různých orientací. Někdo je víc bisexuál, někdo je biromantik a spousta dalších věcí. A právě to je ta duhová vlajka. Bohužel mi to moc dlouho trvalo, než mi to došlo. Jasně, že v pubertě jsou nějaké úvahy. Každý má takové úvahy, jestli se mu nelíbí náhodou někdo, kdo má stejné pohlaví jako on. A kdo tvrdí, že ne, tak kecá. Myslím, že to jednou řekla Madonna, nejsem si už jistý. Taky jsem měl takové úvahy, když mi bylo asi 13, tak jsem koukal na spolužáka a jsem si říkal, ale líbí se mi, nelíbí se mi. Ale po nějaké době jsem si řekl, asi ne, asi to jenom, že je hezké a že v pohodě a tady jsem hodně času. Přespával jsem u nich, ale neměl jsem pocit, že by tam bylo něco víc. Takže jsem si říkal, že prostě si mi líbí holky a kluci jako jsou fajn, ale jako nic víc. Bohužel to bylo poněkud jinak. Myslel jsem si, že se mi prostě líbí holky, s nimi můžu mít nějaký vztah, že tam jde o emoce a kluci možná něco fyzického, ale nic zásadního a určitě ne vztah. No a pak poznáte kluka, ke kterému cítíte něco jiného, se kterým chcete mít vztah a právě nechcete mít něco fyzického. To je docela rozdíl. Já sám nevím, jestli jsem to sobě potlačoval, anebo se to prostě nějak vyvinulo, nebo jsem se možná změnil. Četl jsem dřív, že existují studie, které říkají, že člověk může svou orientaci v průběhu života změnit, že se mění. Nevím, jestli to tak je. Opravdu nevím. Ale rozhodně vím, že jsem ublížil někomu, koho miluju, protože jsem to nevěděl. Existuje spousta pojmů a člověk je bohužel často zmaten, ale existují jenom dvě zásadní otázky, které si člověk potřebuje položit. Za prvé, jestli cítí nebo si myslí, že může cítit emocionální vztah ke stejnému pohlaví, nebo ho zajímá fyzický kontakt se stejným pohlavím. A ta samá otázka na opačné pohlaví. Člověk by se měl poznat. Měl by si dát čas, ale zároveň by měl být otevřený sám k sobě. Tak prosím, nedělejte stejnou chybu, jak jsem udělal já. Protože bohužel ne vždycky jde napravit. Děkuji za shlédnutí toho videa. Držte se.